Vaření sám hravě zastanu, vezmu si na pomoc vitanu. Polévky a knedlík sáčku, rajský protlak na omáčku, co jen si zamanu. A se bude jistě zbytečné, kdo zná těsto viny paječné. Do hrnce dám hodně vody, ze špagety si strojím hodně, jsou prostě báječné. Věřte nám, že kuchaři jsou borci, dáme si ještě jednu porci. Po špagetách měl by přijít další kop, tak co by nám nepřišlo hop. Tak. Máme všechno, Zeničko, myslíš? Máme všechno připravené, ale Ladě, já ti mám takový pocit, jako kdybychom měli jít ven my. My dva, jo? No to jde. Dokázat si navodit takovou tu pěknou atmosféru, ten skoro sváteční pocit. Protože jinak jsme mohli večeřet sami v džínách. Máš pravdu a já mám na to takové přirovnání, víš? No. Já myslím, že samozřejmě člověk v domácím oblečení si sedne u televize a může shlédnout divadelní představení nebo koncert, ale když se pěkně obleče, učeše a vyjde si za tím divadelním představením do divadla, tak si myslím, že je to daleko intenzivnější a hlubší prožitek. No, samozřejmě. Tomáš, podívej se, umění se dá buď požívat nebo prožívat. No a jídlo, to je umění, ne? Máš pravdu, ale my jsme zapomněli na čas. Protože v bife nebo v závodní jídelně je to rychlejší. No samozřejmě, to je jako v televizoru nebo v kině. Ale víš, řeknu ti, člověk by si neměl vytvořit takový ten životní styl z párku, narychlo konzumovaného, v běhu, po Václaváku nebo po České. Měl by si najít čas a zajít si tu a tam na oběd, na večeři. Ale v takovém tom slavnostním duchu, rozumíš? Ano, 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 rozumím. A s příjemnými lidmi, viď? No, s přáteli, kteří jsou dobrými společníky třeba, kteří se nebaví pořád o fotbale, o favoritce, o valutách, kolik je hodin. Počkej, koho jsi vlastně pozvala dneska? No, já jsem dneska pozvala jednu velmi příjemnou dvojici. Jo, tak se pochlup. Podíváme se na ní. Tak ono je v tom dítě, jo. Ne, už není, už není. Ale bylo. No bylo, jenom takový náznaky malý, no. Jožine, běž pryč. Běž pryč. Hele, zmiz, vypadni. Vypadni, já už tě nechci ani vidět. Nechoď mi vůbec na oči. No. Těm říkáš příjemná dvojice. Ty se hádají, ještě tady nejsou. Tak, už tady jsou a určitě se nehádají. Já jdu otevřít. A protože, přátelé, náš pořad není věnovaný jenom milovníkům dobrých jídel, ale také milovníkům pěkných písniček, o které si nejvíce píšete, pustíme vám z naší videotéky Moravanku se svými solisty, která vám zahraje a zaspívá písničku Okolo seče. Thank you.
se zbavila, čím se zranila, aj ty a já. Zdeničko? Nazdar, Slávku. Prosím. Děkuji. Tak já koukám, že jste se dívali na seriál Velké sedlo, no to jste si zrovna nejhezčí sekvenci nevybrali, proč? Slávku, no. Prosím tě, řekni mi, ano. Hádáš ty se v kuchyni? Já? A pravdu? No myslím doma, ne? Já nikdy, já se dívám takhle, protože se možná na to dívá moje manželka, tady se zasmála. Ne, já se skoro už dneska vůbec nehádám, ono to totiž nemá cenu. Proč se hádám? Kvůli maličkostem, blbost, nehádám se. Ne, já v kuchyni dělám skutečně jiné věci. Opravdu, věřte mi, prosím vás, ne ty, které myslíte, já dělám věci, které do kuchyně patří, tedy vařím v kuchyni. No a kvůli tomu se dneska v tomto pořadu. Ale to je dost překvapení, no. Jitko, v seriálu si vařila ty, ne? To je omyl. My jsme měli na Kružbarku pronajatý originál domácnost pana Hrázného, mm-hmm. jeho pomocníku. Mm-hmm. A ráno, když jsme tam přišli, tak paní Hrázná, protože než tam trhne televizní štáb, tak už se tam nic dělat nedá, uvařila svému manželovi roštěnky gulášek a v té kuchyni to vonilo. A Slávek tam vždycky přišel po ráno a říká, no tak já už vím, jak to budeme hrát, no tak já si tady sednu, tady to ochutnám. Stanislavský, rozumím, ano. Zvednu tu pokličku, už ždubnu si ty, otevřeš komoru, vyndáš pivo, naleješ mi ho. Všecko no. Jako samozřejmě. No jako. Ne jako, ty já jsi si jako, to já vím. Já si jako utěknu, jako se napiju, no, samozřejmě. Takže ale tady budeš vařit ty. Tady budu vařit já, ano. A já jsem si pro vás připravil takovou skutečně svoji specialitu. Já předesílám, já mám strašnou trému. Já jsem si připravil svou specialitu, která se jmenuje jehněčí na jogurtu, nebo jogurt na jehněčí, jak chcete. No a to jsem skutečně sám vymyslel a sám vám to tady teď předvedu. Takže jestli dovolíte, já... A to je co, Slávečku? To je zástěra, kterou jsem si dovez. To je valutová zástěra. Já jsem si, skutečně, já jsem se dostal na devizový příslip do zahraničí a tam jsem, protože jsem věděl už v květnu, že tento pořad budu dělat, takže jsem koupil u firmy Jäger tuto zástěru. Ty jsi úžasný. Ne, to úžasný, ta zástěra je úžasná. Jestli já budu úžasný, to uvidíte. Takže mě omluvte, já se jdu připravit. Pardon. A protože, jak jste slyšeli, Slávek má trému, takže to bude chvilku trvat. A my se zatím podíváme na starobrněnskou dvanáctku a jejich písničku, až přijdou do Žínky. Když kolem zlátne obilí a milí mu mě opouští, s kombajnem jede do polí, jen tohle já mu odpouštím. Když slétne horké léto k nám a pálí slunce polední, já dál mu věrná zůstávám, vždyť také v lásce je čas žít. Až přijdou do Žínky, z polí zmizí každý klásek, bude první z jeho lásek, víme teď jen my dva. Až přijdou do Žínky, sklidí jenom ten, kdo dává, a ta holka, co se vdává, jsem já. Až přijdou do Žínky, sklidí
začne písně hrát a šedé mráčky pokosí. I když můj milý mě má rád, krpy mi v létě nenosí. Já se však proto nemračím, zpívám si, jak se rozední. Se stébly polku roztáčím a chystám závoj svatební. Až přijdou do žínky, z polí zmizí každý klásek, kdo bude první z jeho lásek, víme teď jen my dva. Až přijdou do žínky, sklidí jenom ten, kdo dává, a ta holka, co se vdává, jsem já. Takže dostáváme se k tomu hlavnímu, tedy k vaření. Já bych vám rád teď představil suroviny, s kterými budu pracovat. Takže samozřejmě je to jehněčí kýta, která je odblaněná, odtučnělá, připravená. Je to tuk ceres rostlinný. Je to víno, pokud možno červené, je to sůl, je to pepř, je to česnek, který později rozlisujeme. Je to sojová omáčka, je to curry, je to chili, jsou to kousky špeku nebo slaniny, je to mariánka, je to oregano, je to jogurt bílý, na kousky nasekaná petržel, paprika a petržel na dozdobení. Tak, já mám pořád tu trému. Vezmeme tedy připravené maso, které jsem si předtím připravil, odblanil, odtučnil a nařežeme ho na plátky. Řekl bych medailonky, nevím, jestli je to správně, ale... Já myslím, že je. Já to tak připravuji, ano. Kousky. Tak. Tak. Maso naklepeme. Máme-li tedy nerudné sousedy, tak si pomůžeme pravou rukou. Pozor. Tak. Maso trošku posolíme. Já moc nesolím. Není to zdravé. Tak. Maso trošku popepříme. A hodně pepříš? Ne, málo pepřím. Já všechno dělám málo. Tak, ano. A teď připravíme nádoby, v kterých maso budeme péct. Já používám nejradši ceres. Ne kvůli té krásné krabice, ale kvůli tomu obsahu, který mně připadá, že je skutečně zdravý a dobrý. Nezlobte se, budu používat ruce. Tak. Celá asijská kuchyň používá při přípravě a nakonec i při konzumaci jídel ruce a podívejte, kam to až dneska ty Asiati dotáhli. Tak. Tak, připravíme jednu, připravíme druhou nádobu. No ty jsi šikovnej. No šikovnej, matlám, jsem zvědav, co z toho umatlám. Zatím to všem chutnalo, nezlobte se. Tak, nádoba je připravena. Ceres zavřeme. Jitunko, prosím tě, ano. Kde mám něco na utření? Já ti budu dělat. Takové vaření, to je nezlob se, děvče, to je operace. Tak. A teď přichází to, o čem spousta lidí pochybuje. Proč do toho pokrmu dávám víno? Ano. Já ho tam nedávám proto, protože jsem vinař. Vůbec ne, a protože jsem na Moravě. Ne. A nechci, aby jsme byli jenom tím sluníčkem tak jako osvícený, ale taky jaksi zevnitř provoněný. Já ho tam dávám proto, protože víno si myslím, že je taková ta nejlepší příprava jakýkoliv pokrmu a nemusíte se bát. I pro děti je to v pořádku, protože varem alkohol z toho vína odejde a zůstane tam tanin a ten tanin prý nám jaksi pomáhá bránit se infarktu. Takže ty trváš na červeném víně. No tak já netrvám úplně na červeném víně, protože moje babička, což byla mistrně ve vaření, tam měla takový starý prý francouzský recept. A všechny zbytky vína, které v domácnosti zůstaly, slívala do jedné velikánské nádoby. No velikánské záleží na domácnosti, že u nás byla velikánská. Takže to slívala a nezáleželo na tom, jestli to bylo červené nebo bílé. A to, co tam v té nádobě bylo, to používala pod masa.
Takže dobře, dobře mít doma v zásobě takovou jistě. Zálivku. Jistě, ano, takovou skleničku. Ne, ne, my děláme všecko na CRSu. Takže počkejte, já, ne, prosím vás, nesmíte mi přerušovat, já jsem řekl v začátku pořadu, že mám trému. Nalijeme asi tak centimetr až centimetr a půl vína, Jitunko, s dovolením. Tak. Není to škoda? Ne, není to škoda, není to škoda. Do těla to stejně, děvče, dostaneš. Tak, ano. Teď bych poprosil sám sebe, abych si upresoval česnek. Slávku, já ti děkuju. Děkuju ti, Zdeničko. Tak, tím česnekem lehce, lehce maso potřeme. Ano, nemusí být ho moc, protože většina národa jsou žlučníkáři, takže prosím vás drobně, jenom tak, jako aby se neřeklo. Já vlastně nevím, proč tam ten česnek dávám, ale protože jsem kdysi čest, že k něčímu ten česnek patří, tak ho tam dávám. Nevím, no dávám ho tam. Prý to chutná, tak. No. Taky nemusíš všechno vědět, že? Taky nemusím všechno. Dobře, ano, tak, pozor, ten už, na který nejsem zvyklý. My máme doma sandrik, ten už podstatně jiný, co je tohle, nevím. Tak, trošku toho česneku dáme ještě sem. A trošku toho česneku dáme sem. A teď přijde to podstatné. Maso ponoříme do vína. Ano, vedle sebe. Tak, tak. A teď přijde to Jandákovo kouzlo. Nezlobte se, já to jinak neumím nazvat, protože jak už jsem řekl několikrát v televizi, skromnost je blbost. Já prostě děkuju ti. Ano, prostě jenom malíček, ukazováček a palec. A vezmeme... Vezmeme jogurt. Jogurt. Ty to tam tak pokladeš pěkně. Ano, jogurt tak... volně pokladu. Uh-huh. Jogurt pokladu. Už se to blíží. Víno a jogurt. Víno a jogurt, ano. Taky jsem to, já jsem to ještě neviděla. Ne, to je přesně to, co mi připomíná jedny mý kamarády, kteří vždycky pijí vodku a džus. Říkají, co blbneš. Já sice chlastám, ale se to vykompenzovávám tím C-vitaminem. Takže já dávám tedy jogurt a dávám červené víno. Tak. Ale teď bych rád dodal jednu věc, na kterou tady nemáme čas, že v tomto stavu maso musí zůstat asi tak 4 hodiny. Mm-hmm. 4 hodiny, aby se namacerovalo, aby se ze spoda natáhlo tím vínem a z vrchu natáhlo tím jogurtem. Tak. No a teď, když to máme po těch 4 nebo 3 hodinách, Jitunko, buď tak laskava. Jistě. No jistě, pane abys primáři. Tady nebyla. Ano, pane primáři, říkaj mi primář Sova. Tak lehce maso, lehce, já bych řekl tak, poparfémujeme sojovou omáčkou. Já mám strašný hlad. Trošku curry, ano, to je tak trošku kvůli barvě a kvůli tomu, aby se Indie neurazila, tak. A na to dáme chili, samozřejmě to chili budeme dávat, když nebudeme dělat pro malé děti, že jo, nebo tak. Takže to chili dáváme, řekl bych taky tak trošku symbolicky. Tak, no, když jsme dali tyto zahraniční ingredience, tak použijeme naše dobré česko-moravsko-slovenské, tedy Mariánku, prosím vás, neplejte si to s marihuanou. Mariánku, ano, tak. To mě ani ve snu nenapadlo. Ne, no mě jo, si řeknu. A na to dáme trošku oregana. Oregano je bezvadný koření. Málo se u nás používá, já nevím proč. To je vlastně dobromysl česká. Český dobromysl, ano. Není to tím, že nemáme dobrou mysl? Ne. Dobře, takže dáme dobromysl, jak říká Jitunka. Tak, no a teď mi Jitko podej, protože trouba jistě už je rozpálená a my do trouby vložíme tento pokrm. Tak. Ajajaj, pálí. Tak, já bych rád dodal, že maso vaříme asi tak na 150 až 170 stupních, pokud nám to trouba dovoluje, že? A zapomněl si to přikrýt, ne? Ne. Já budu přikrývat až to druhé maso, protože já to mám připraveno pro vás ještě jedno překvapení. Svářku, ano. Jak dlouho budeme se těšit na tohle překvapení? No tak 20-30 minut. 20-30 minut. Musí to dostat takovou tu zdravou, řekl bych zdravou, poflámovou. To je u mě někdy to samé. Poinfarktová, poflámová barva, jo? Takže tu poflámovou, aby to bylo takový bledionce hnědý, jo?
No. Se ozvou játra, ozve se ten mozek, tak, ne. Ale prosím vás, já ještě, protože já jsem takový ještě ty rozvážně, já mám maso, ne, ale já mám maso a pokrmy dvou verzí, ano. Víte, tohle byla verze zdravotní, všimli jste si, CRS, žádný tuk, víno, všechno, a já ještě mám takovou verzi pro jaksi tu větší skupinu svých přátel, kterou dělám, a to je taky jehněčí kýta, a jehněčí kýta špikovaná, jo, ano. Tedy jehněčí kýta špikovaná. A ona je špikovaná několika způsoby. Je špikovaná špikem, tedy špekem, že ano? Špikem, vidíte to? Ne, to dělá tréma všecko. Ale už ji dávno nemáš. Ne, já mám trému. Pořád, protože nevím ještě, jak to uvaříme. Tak, ano, jsem úžasný, tak. Ne, úžasný. Tak, dáme tam špek. Ale současně špekujeme ještě stroužky. Česnek. Celý ho tam jako. Celý, ano, česnek. To tak jsme do toho čtyři vejce, tak vraž do toho strouže česneku. Ano, přesně tak. Přesně tak. Maso samozřejmě je odblaněno, odtučněno, odlujeno, že ano, protože to by nebylo to pravé. Vymyšlíš jenom nový jídla, ale nový slova. No já vymyšlím nový slova, ano. Tak, prosím vás, teď to jítunko dovolíš. Ceres už potřebovat nebudeme, ano. Maso položíme opět do vína s ceresem, trošku soli, znovu podotýkám, trošku. Po druhé, že moc nesolím, není to zdravé. Trochu pepře, ano, tak. A znovu se opakuje ten samý proces, to znamená trošku sojovky, ano, lehce pokapeme. Můžeme potom, až je jídlo hotovo, tou sojovkou prostě ještě maso ano, lehce ano, zalít. Ano. Můžeme, nemusíme, ano, takže curry. Ano, kvůli barvě, kvůli té Indii, jak už jsem řekl. K tomu dáme trošku chili. Tady v tomto případě si myslím, protože to není pro děti, můžeme toho chili dát poněkud více. Tak, dáme mariánku, ano, výborně. Dáme oregano, ano. A dáme opět jogurt. A opět tedy maso necháme 3-4 hodiny, aby nasálo ze spodu vínu, z vrchu, aby nasálo jogurt. Tak. Ano. Tak. Tentokrát maso přiklopíme. Takže ty to dusíš, tohle maso. Ano. Ovšem asi tak 10 minut. Po 10 minutách, vidíte, po 10 minutách pukličku odklopíme a maso necháme dojít. Tak, a co se k tomu podává? Co se k tomu podává? Podává se k tomu rýže. Rýže ale zase podle mého receptu. Já nevím, jestli je můj ten recept, ale já jsem si ho vymyslel, protože kdykoliv jsem přišel někdy do restaurace, nebo někdy tak mi podali rýži, která byla slepená, která byla nedobrá. A já mám rád rýži, která se sype. To znamená, že já rýži připravuji způsobem takovým, že vezmu určitý množství rýže, kterou potřebuji pro hosti, kolik té hostu tam mám, tolik asi té rýže. To znamená, že tu rýži promiji potekoucí vodou, dám ji do kastrůlku s vodou, nad ní nechám asi tak 2 cm. Nad tou rýži 2 cm a nechám to projít chvilku varem. Co to je chvilka? 3 minuty. 2-3 minuty nechám, aby to probublalo. Ano. Vezmu ji tu rýži, nasypu do sítka, může to být takovéhle síto, ano. Nebo to může být kovové ano. Síto, to je jedno. Propláchnu jí vodou, abych ano. Z ní dostal veškerý škrob. V tom sítu ji nechám, do většího kastrolu dám asi tak 5 cm vody, tu vodu zahřeju, tak aby vařila se, no a prostě ta... To napařuješ. Ta pára ano. Prochází to rýží a přiklopím to samozřejmě ano. Pukličkou. No a v tom ta rýže se dodělá, no a... Takže pak nikdy je sypká. Je sypká, není ano. Slepená a je výborná. No a tu rýži samozřejmě potom dozdobím petrželkou, paprikou, když není paprika čerstvá, tak dodáme kapi, cokoliv. Ano. Prostě, aby to jídlo mělo taky trošku barvy, protože já si myslím, že pouze nejíme ústy, ale jíme taky trochu očima, že jo, no. Ano. Takže to je zatím vše, no to je všechno, jak se nám to povede, já nevím, Zdeňčko, já se otře to bych neměl, ale já tak mám teď už hrůzu. Se uklidní, všechno no, se vaří, jo, peče, se vaří. Za chvilku to bude. Dobře. Thank you.
Já si myslím, že můžeme klidně říct, že Slávek prokázal nesporné kulinářské kvality. To určitě. Slávku, ale přiznej se, ty jsi to vaření po někom zdědil. Co tatínek, co? Jak ten vařil? No, přiznej se. Zdědil, to mě napadá. Táto, promiň, to je tak jako matka jistá, otec nejistý, viď? Ne, vůbec ne. Ne, já jsem to nemohl vůbec po nikom zdědit, protože můj táta, který je můj táta, a máma, která je moje máma, ta umí vařit, jo? Ale ten táta vůbec ne a děda vůbec ne. Kam paměť sahá, nikdo nevařil. Já jsem první vařící jandák. No je teplej, že jo? Ale první vařící jandák. Takže u nás dokonce v rodině, když jsem se jaksi dostal do takového věku trošku dospělosti, ne dospělosti, tak půl dospělosti, jako pubertálního věku, tak máma prostě onemocněla a odešla do nemocnice. No, tak to je verze podle scénáře. Já vám to řeknu, jak to bylo popravdě. Máma se nakrkla na mýho tátu a odešla z domu k svý sestře, dětský lékařce. No, tatínku, promiň. Máma se nakrkla, odešla a tátovi zůstal pes a syn. A on. A to měl živit, že jo? No, dal se do toho, no a skončilo to velmi jednoduše. Pes skončil, já začnu psem, protože u nás v rodině je pes to nejhlavnější, takže pes skončil v Říčanech, v psí nemocnici. Já jsem skončil u své tetičky Marie, dětské lékařky, no a tatínek skončil u doktorky Žažové na interně. Takže jako to dopadlo všechno, to vaření u nás v rodině takhle. Slávku, no. Ty nejenom dobře vaříš, ale ty i dobře provařuješ. Já se omlouvám svý rodině, jsem to řekl, já si myslím, že ten pořad by měl být takovej, jako když vaříme, když si pan Savarén, to byl takovej podle mě bůh, který, bůh všech kuchařů, já myslím, že Jirka, stejší kuchař, mi to potvrdí, tak ten vždycky říkal jednu věc, když na talíř položíš jídlo, tak v něm musí být srdce, duše a všecko. Takže já si myslím, tento pořad je sice o vaření, ale měl by být taky strašně otevřený. Měli bychom si otevřeně povídat. A tím pádem bychom měli, jak si třeba i profláknout tak trochu svou rodinu, že jo? Ono je to milý. Ne? A co byste řekli, kdybychom si teď pustili pěknou písničku? Počkej, pustili. Víš co, zkus pustit Jitku ke kytaře a máš tu pěknou písničku. Vidí, Tunko? Jitko, co? Já zkusím, já mám teďka hroznou trému. My máme oba trému, že my jsme šekspírovský herci, to je logicky, ano, přesně. Bude to taková písnička právě z kuchyně. Z kuchyně? Nemusíš mi psát, já dávno tvoje psaní nečekám. Vím, co snídáš rád a že si kafe radši vaříš sám. Poznám tě na očích, když chceš být ke mně víc než blíž. A taky na skráních vím, že léta šedivíš. Přes kuchyňský stůl, za čtení do deníku, hledáme svátosti pár raných okamžiků. A od mírových dohod zvednem se na poslední chvíli, jdem válčit do válek, které jsme ty ani já nevyhlásili. Tak později jdem, každý den uzavřít svůj soukromý smír se světem. Nemusíš mi lhát, už dávno nemám chůzi motýlí. Vím, že častokrát nenajdeš vyžehlenou košili. A taky přehlídnu, že byl jsi u holiče. A ty mi odpustíš, když posté ztratím klíče přes kuchyňský stůl, za čtení do deníků. Střežíme svátosti
pár raných okamžiků a od mírových dohod zvednem se na poslední chvíli, jdem válčit do válek, které jsme ty ani já nevyhlásili. Tak později jdem, každý den uzavřít svůj soukromý smír se světem. Jitunko, dovolíš? Moje filmová manželko? Děkuji ti. Hezky se sedí, hezky se povídá, ale na tebe teď, Slávku, čekají kritická slova našeho odborného poradce. Já mezi námi vítám pana doktora Jana Blaška, pedagoga střední hotelové školy ve Velkém Meziříčí. Pane doktore, pusťte se do Slávka. No, já mohu říci, že pan Jandák to u mě zcela vyhrál. Jídlo bylo velice chutné a zvláště podle té první verze odpovídalo zásadám racionální výživy. Takže si je můžeme dopřát i my, chlapci těch vyšších váhových kategorií. Vidíš, manželko, promiňte, pane doktore. Ano. No, použití česneku k jehněčímu, nebo na jehněčí maso, bych řekl, že je nezbytné. Česnek působí jednak bakteriostaticky, jednak snižuje hladinu krevního tlaku a dále prostě potře tu výraznou chuť či vůni a vůni z kopového masa, které není každému příjemné. Pak použít koření, to je také kus kumštu. Jídla, která dokáže připravit například Jirka Peterka z naší střední hotelové školy ve Velkém Meziříčí, na těch nikdo nepozná, že se jedná o jehněčí maso. Chtěl bych však upozornit na jednu věc, která zde nebyla zdůrazněna, a sice, že jehněčí a skopové maso je potřeba podávat teplé, nejlépe na předehřátých talířích. Schvalují zcela použití jogurtu nízkoenergetického, vyluhování škrobu z rýže, tím vším se sníží energetický obsah. Ale protestoval bych proti slívá slévání vín. No jistě jste Moravák, babička byla od Kolína, no dobře, ano, jistě. Samozřejmě. Vína se slévat nemají. Já jí to taky říkal, nakonec jsme to pili, no co se rádil. Teda nakonec jsme s tím ovařili, promiňte, pane doktore. Ať už z důvodu hygienických, ano. Nebo prostě to může mít i další účinky. No, ano. Děkujeme za vaše odborná slova a Slávku, když pan doktor takhle podlehl tvému jehněčímu, ještě se nám prosím tě tady s Jitkou zvětšni v této knize receptů našeho pořadu. Jitunko. Ano. Tak. A vás, přátelé, zvu na příští shledání s naším Přijďte k nám na večeři. A za nás se definitivně s vámi rozloučí mistříň Janka se svou písničkou. Naschledanou. Kdybych já měl můj ty světe koně vrané, kdyby byly od kovára pokované, koně aj z košinu, jel bych tu dědinu, kde přebývá moje dívča malová. Baby.